Brixy a Dalim je 6letý pes, kvadratický, na horní hranici výšky, dobře úhlený. Za normálních okolností má kvalitní barvu i kvalitu srsti. Momentálně je teprve půl roku u svého nového majitele, který se snaží vrátit psa po všech stránkách do perfektní kondice. Původního majitele pes omrzel. Kryl dvakrát a u štěňat se nevyskytly závažnější nedostatky. Není doporučován pouze pro feny se světlým okem, protože jeho matka má oko 2. Kili z Podolských skal je dalším potomkem po Addisovi Rom Iva. Je psem žádaného kvadratického formátu, pevné kostry, s pěknou hlavou a velice tmavým okem. V chovu se uplatňuje pravidelně a ukazuje se, že ve spojení s různými fenami je dominantní hlavně v barvě oka, kterou vylepšuje. Předává také svůj formát těla a dobrou povahu. Srst má kvalitní, střední barvy pepř a sůl. Není doporučován pouze pro feny s těsným nůžkovým skusem, jinak bez omezení. Momentálně je, jak vidíte, v poněkud blahobytné kondici. Chubby Astronaut je pes ohodnocený čistým bonitačním kódem, který má již při svém mládí řadu výstavních titulů. Můžete na něm zahlédnout úzké chody zadních končetin. K jeho přednostem patří dobře rozložené, tmavší pepření, pěkná hlava s tmavou maskou, kompaktní elegantní tělo a pěkná mechanika pohybu. Pes je produktem úzké příbuzenské plemenitby Kiliho a Lady z Podolských skal, jejichž společnou matkou je Cilka z Podolských skal. Sami můžete posoudit, jak se v tomto spojení povedlo upevnit žádoucí plemenné znaky. Garibaldi Astronaut je o rok mladší bratr předchozího psa. Má pěknou barvu pepř a sůl středního odstínu, elegantní tělo s hlubokým hrudníkem a korektní chody jak předních, tak zadních končetin. Při výběru fen k tomuto psu je třeba přihlédnout na skutečnost, že je na horní hranici výšky. Kryl teprve nedávno a štěňátka ještě nejsou narozená. Za pozornost stojí výborná dlouhá hlava s tmavým okem a s výborně nasazeným i neseným nekupírovaným uchem. Ir z Podolských skal je velice využívaným plemeníkem. Náleží do linie Addise Rom Iva. Je to nejstarší předvedený plemeník s řadou velmi kvalitních odchovů. Má celou sbírku výstavních titulů, včetně nejvyššího titulu Interchampion. Je z vrhu 6 štěňat, kde i jeho sourozenci Ivora a Ibris se výrazně prosadili v našem chovu. I ve svém věku, jak vidíte, je elegantním psem. Své přednosti a vysokou eleganci přenáší na potomstvo. Většina našich současných interšampionů má tohoto psa v rodokmenu jako rodiče nebo prarodiče. Omar z Podolských skal je prvním z 8 plemeníků po předchozím Irovi. Má čistý bonitační kód, čtvercový formát těla, velmi pěknou hlavu s tmavým okem, kompaktní tělo s hlubokým hrudníkem a dobré postavení končetin. V pohybu lehce klene bedra. Do chovu může být použit bez omezení, avšak s ohledem na to, že se po něm vyskytly vady v úhlení končetin. Přenáší tmavé oko, kvalitní strukturu srsti a dobrou povahu. Kromě 2 přerostlých potomků jsou ostatní bez vážnějších nedostatků. Oskar je bratr předchozího psa. Jeho nedostatkem, jak vidíte, jsou zbíhavé chody a postavení zadních končetin. Dle hodnot naměřených na bonitaci je kvadratický, má harmonickou stavbu těla a standardní velikost. Vidíte pěknou dlouhou hlavu s pěkným vousem. Pejsek má světlejší oko hodnocené stupněm 1. Je doporučován na plnokrupé feny s bezvadným úhlením a postavením zadních končetin. Stejně jako jeho bratr přenáší výbornou povahu.
synem Oskara je Dan od řeky Labe. Je to mladý pes, který dosud nekryl. Má ideální výšku a délku 34 na 34 cm a kromě světlejšího oka čistý bonitační kód. Doporučován je na feny s tmavým okem, prostornými chody a naopak není doporučován ke spojení s fenami z města Kaučuku. Momentálně vidíte zbarvení Petř a Sůz na vším hřbetem, křidelky za lopotkami, předních končetin a světlým krkem. Srsti pravděpodobně chybí ještě čas. Sir Zdaveska, potomek nadera z Podolských skal, který se předvede v zápětí. Jeho matkou je klubová vítězka Ciri Jokoto. I tento pes má čistý bonitační kód. Jak vidíte, je tmavě pepřený s velmi tmavou maskou a v jeho typu můžete pozorovat vliv matky Ciri. Za pozornost stojí fakt, že předci tohoto plemeníka jsou rovnoměrně rozděleni do typů 4 a 5, mají převážně tmavou barvu oka, správný nůžkový skus a výborné povahy. Pes je doporučován na feny se středním odstínem srsti. V žádném případě nespojovat se světlými fenami. Dalším potomkem Ira z Podolských skal je Nadir z Podolských skal, potomek Gizi z Podolských skal. I tento pes trpěl stejnou péčí svého majitele jako první předvedený Brixy Adalim. Nyní v téměř 6 letech je půl roku u nového majitele, který dohání stříhanou srst, podvyživený stav a pomáhá psu zapomenout na pobyt v kotci. Nadir kryl 7x před 4 lety. Doporučován je na feny s tmavým okem, plnochrupé, s perfektní kvalitou srsti. V chovu by se mohl po zotavení ještě uplatnit. Opět se předvádí potomek Ira z Podolských skal, a to interšampion Gidi Vikinara. Je to 6letý elegantní pes s typickou hlavou, středně tmavým okem, dobře osvalený, dobře úhlený, s užším postavením zadních končetin a také na horní hranici výšky, má 36 na 37 cm. Jeho majitelka zůstává věrná tradici malých míračů a pes je výborně veden i po pracovní stránce a má složeny zkoušky. Je doporučen bez omezení, pouze s ohledem na horní hranici výšky. Vidíte, že má střední odstín barvy pepř a sůl. Mladým psem je cipísek Onta. Je to pes na horní hranici výšky, má 36 na 36 cm a oko hodnocené známkou 2, i když to z momentálního pohledu tolik nevypadá. Pravdou je, že otec měl oko 1, matka oko 2 a když potom tyto hodnoty spojíme, výsledek se někdy dostavit musí. Pejsek je elegantní v pohybu i v postoji, typu jistě nezapře svého otce, dosud nekryl. U Ernieho si můžete v pohybu všimnout zbíhavého postavení zadních končetin, které má zapsáno i v bonitačním kódu písmenkem malé Y. Doporučován je na feny s tmavým okem a pochopitelně s dobrým úhlením a postavením zadních končetin. Má střední odstín rovnoměrně rozložené barvy pepř a sůl, velice elegantní stavbu těla, krásný suchý krk, vynikající mechaniku pohybu a prostorné chody. Složil zkoušky ZMP 1 i ZMP 2, je čekatelem klubového šampiona. Kryl 5x a u 19 odchovaných štěňat se nevyskytly závažnější nedostatky. Vidíte nejúspěšnějšího potomka po Irovi z Podolských skal a my se z Roznetu. Jako převážná většina Irových synů je i tento pes na horní hranici výšky. O naprosto všestranných kvalitách tohoto psa svědčí nejvyšší možné dosažené tituly výstavní i pracovní. Z výsledků řady odchovů se dá říci, že ideálních výsledků dosahuje s fenami typu 4, s tmavým okem a alespoň průměrnou kvalitou srsti. Alan z Ilkanu je mladý pes, který dosud nekryl. Z bonitace má evidovaný těsný nůžkový skus a kratší hlavu. Má střední odstín barvy pepř a sůl, dobré uhlení končetin a pěknou mechaniku pohybu. Uši má nekupírované, v pohybu většinou nesené do strany, postoji jsou drženy lépe.
Doporučen může být na feny s výbornou dlouhou hlavou, správným lůžkovým zkusem a správným uchem. Elcit je 3letý pes na horní hranici výšky. V bonitačním kódu 01/7A555 je zaznamenán světlejší odstín oka, ale především úctyhodné absolvování zkoušky odvahy s vynikajícím výsledkem. Je potěšující, že tento pejsek má kromě ocenění CAC složenu i zkoušku z výkonu, což svědčí o jeho všestrannosti jak v exteriéru, tak v povaze. Doporučován je na feny s tmavým okem a se standardní výškou. V pohybu i v postoji je velice elegantní. Elam z Roznetu je bratr předchozího. I tento pes je na horní hranici výšky, můžete zahlédnout i tradičně úzké chody zadních končetin. I on absolvoval zkoušku odvahy na bonitaci na výbornou. Tento pes je, stejně jako jeho bratr, produktem příbuzenské plemenitby syna na matku a my se z Roznetu na Dagi Vikinara. Proto je u fen potřeba pohlídat standardní výšku a ještě více barvu oka, které má označeno jako dvojkové. Bert je potomkem Amise, jehož otcem je Ir z Podolských skal a Inky z Podolských skal. Jedná se tedy o úzkou příbuzenskou plemenitbu. V pohybu se jeví jako úzké postavení jeho předních končetin. Pes je vhodný na všechny typy fen, nejlépe ovšem s tmavým okem a s ohledem na matku také s pevnou povahou. Jde o psa ideální velikosti 33,5 na 33,5 cm s jinak pěkným exteriérem. Zatím kryl dvakrát. Apollo je pes kvadratického formátu, správné výšky 35 na 35 cm, elegantního typu s výborným úhlením končetin a středním odstínem barvy pepř a sůl s odpovídající barvou masky. Předností je jistě pravidelné rozložení barvy srsti. I u tohoto psa najdeme příbuzenskou plemenitbu. Amis je po Irovi z Podolských skal a Ira Zoenal po Kevin z Podolských skal. Pes kryl zatím jedenkrát. Alf z Alkrtu je pejsek žádané střední velikosti, kvadratického formátu těla, má střední odstín barvy, srsti a pěknou mechaniku pohybu. U ocásku si všimněte nežádoucího nesení vzhůru, to je písmenko Z v bonitačním kódu. Nikde u jeho sourozenců ani u předků se však vada ocásku nevyskytuje. Pejsek je veden i pracovně a se svou majitelkou se účastní agility. Bohužel nám na kameru nechce ukázat nesení svého nekupírovaného ucha jinak než ze zadu. Archie je bratr předchozího, opět pes ideální výšky i délky s čistým bonitačním kódem. Má tmavší hřbetní partii v jinak dobré barvě pepř a sůl, dobré úhlení končetin, správně vyvinutý hrudník a pěkný rozsah pohybu. Tento pes, stejně jako jeho bratr, není doporučován na feny, u jejichž předků se vyskytly bílé znaky. Kryl zatím jednakrát, je ještě mladý. Kony věčný rival je téměř 6letý kvadratický, elegantní, kompaktní pes, s krásnou hlavou, bohatým vousem, tmavým okem i maskou. Je dobře zaúhlený s prostornými chody a výbornou mechanikou pohybu. Při spojení s kvalitními fanami dává výborné potomstvo. Je zlepšovatelem stavby těla, kvadratičnosti i úhlení. Všichni jeho sourozenci jsou v typu 4 až 5 s tmavým okem.
Jeho sestra Karin je interšampionkou. Pes patří k využívaným plemeníkům. Aegis kopce Vítkova je tříletý kvadratický pes na horní hranici výšky. Má 36 na 36 cm. V pohybu působí elegantně, disponuje výbornou mechanikou pohybu. Srst je tmavší barvy pepř a sůl s odpovídající tmavou maskou a s momentálně tmavým hřbetem. Má pěknou dlouhou hlavu a tmavé oko. Jeho potomci jsou vyrovnaní v typu i v barvě. Doporučen je s ohledem na svou výšku, na feny střední velikosti a také středního odstínu pepření. Rony z Podolských skal je syn Connyho věčný rival, pes střední velikosti, kvadratického formátu, kompaktní se střední barvou pepř a sůl. Je produktem příbuzenské plemenitby na I vrch z Podolských skal. Ir po Nancy, Ivory po Connym, s delším cílem na Enitu věrný stín. Je možné jej použít bez omezení na vhodné feny. Je mladý a proto dosud nekryl. Hax Rosnetu je prvním potomkem po plemeníkovi Benovi Hogan. Jedná se o psa s ideálními bonitačními parametry ve všech směrech a s velmi pěkným rozložením barvy pepř a sůl. Byl bonitován nedávno a před týdnem získal v Liberci titul oblastní vítěz. Jeho matkou je interšampionka Cassia z Rosnetu. S uvedenými předpoklady se jistě v chovu uplatní. Bratr předchozího psa, Hero z Rosnetu, má rovněž čistý bonitační kód a ideální parametry. Kromě toho stihli již získat titul cacip. Oba sourozenci jsou doporučováni pro upevnění typu a formátu těla. Musí krýt ovšem jen feny plnochrupé a takové, u jejichž předků se nevyskytla chudozubost. Taktéž nejsou doporučeni na feny po psu Danish Famous Soliman Stooper. Car je potomek Brita z Viktorčina splavu a Gity z města Kaučuku. Jde o 9letého psa, kompaktní, elegantní stavby těla, kvadratického formátu, výborně zaúhleného, s dobrou mechanikou pohybu. Sourozenci tohoto psa byli bohužel velmi rozdílní, a to od 29 do 38 cm. Vyskytovalo se u nich v celém vrhu světlejší oko 1 a 2. V chovu působil jak car, tak cento z Jarčiny studénky. Sami uznáte, že na svůj věk je opravdu ve vynikající kondici. Buky z Rosnetu je pětiletý syn předchozího cara se sedmičkou v typu, která vyjadřuje výšku na horní hranici, 36 cm. Světlejší oko je dáno spojením rodičů, kteří oba mají oko jedna. Tři sourozenci tohoto psa mají taktéž oko jedna, jeden dokonce dvojku. Současně se v tomto vrhu vyskytla výška 37,5 a 36 cm. Za pozornost stojí skutečnost, že pes absolvoval s vynikajícím výsledkem i zkoušku odvahy, hodnocenou 2 pětkami. Má překrásný vous. Sandy z pražských zákoutí byl zbonitován teprve před 14 dny. Je to tříletý pejsek po otci Amigo Stříbrná hvězdička, kompaktní kostry, tmavé barvy pepř a sůl s momentálně tmavým hřbetem. Doporučován bude na feny středního odstínu pepř a sůl a takové, jejichž původ není zatížen výskytem bílých znaků.
Cezar Mankýs je další interšampion mezi malými knírači a využívaný plemeník. Kryl 32 fen. Jak vidíte, je to kompaktní pes, dobře osvalený, líbivého exteriéru s krásnou hlavou a bezchybnou mechanikou pohybu. Jeho předností je vyrovnaná povaha, má složeny zkoušky ZMP2. Doporučen je na všechny typy fen, ovšem s přihlédnutím na světlejší barvu jeho oka a s ohledem na matku i sestru je nutno vyhnout se kumulaci klenutých beder. Ars Lupinku je opět jeden z pejsků v typu 7 a sami vidíte, že 36 cm výšky je na tomto pejskovi skutečně znát. Dosud nekryl. Pro použití v chovu by feny neměly být zatíženy světlejší barvou oka, a to ani u předků. Pes má jedničku a oba jeho rodiče taktéž. Nutné je dbát i na jejich střední výšku. Typově vidíte podobnost s otcem. Adam Havelka je pes na horní hranici výšky, tmavé barvy pepř a sůl. Jak vidíte, má výborný rozsah pohybu, je dobře osvalený a elegantní. Má složeno více rozkoušek z výkonu, je šampionem Rakouska. Pro zajímavost, v rodokmenu tohoto psa se nenachází žádný předek ze stanice z Podolských skal. Feny by měl mít střední velikosti s tmavým okem, plnochrupé, středního odstínu barvy. Dosavadní předvedené potomstvo bylo velice vyrovnané. U nyní předváděného Aika stojí za pozornost kvadratický formát, střední odstín správně rozložené barvy pepř a sůl i prostorné chody. Vzadu ovšem přešlapuje. Je to úspěšný potomek z posledního krytí interšampiona Nika Olkar, jehož krevní linii tento pes vede. Má řadu výstavních titulů i zkoušku ZMMP. Je vhodný na všechny typy fen, ovšem s vyrovnanou povahou. Všimněte si překrásného pěstěného vousu i obočí na elegantní dlouhé hlavě. Gir je další pes na horní hranici výšky a s jedničkovým okem. Obojí najdete i v bonitačním kódu. Vzadu můžete zahlédnout užší chody končetin, na srsti mu bohužel momentálně vystupuje nežádoucí tmavší pruh. Má velice pěkné prostorné chody. Může být použit na feny s tmavým okem, on i jeho matka mají oko 1, střední velikosti a s kvalitní barvou srsti. Adonis je pejsek ideální velikosti 33 na 33 cm, dobrého formátu, ovšem s delšími bedry. Jak vidíte, má nekupírované, dobře nesené i nasazené ucho, za zmínku stojí i tmavé oko. Doporučen může být na kvadratické feny s tmavou maskou, dobrým postavením končetin a správným zkusem. Argo divočák je tříletý pes, snad již tradičně na horní hranici výšky. Má ovšem pěkné tmavé oko, dobrou hlavu a elegantní exteriér. Jeho chody jsou prostorné, zadní končetiny se jeví strměji úhlené. Je držitelem řady výstavních titulů, má složenou zkoušku ZMP. Feny by měly mít rozhodně tmavé oko, protože u matky i u sourozenců se vyskytují oči 1. Srst má dobré kvality i barvy. Ben ze Staré chalupy pochází ze spojení Arko Hal a Baška od Starého valu. Má čistý bonitační kód a výšku 34 cm. Pes má standardní barvu pepř a sůl s tmavým pruhem. Kryl již 22krát.
U odchovů se vyskytují spádité zádě a delší bedra. S ohledem na matku i odchovy je třeba vybrat kvadratické partnerky nezatížené spáditou zádí a s tmavým okem. Amigo je zástupcem linie Amet po šampionovi Sherim Amet. Jde o psa se světlejším očičkem a s nedostatkem v postavení předních končetin. Jde o strmější úhlení. Je to pejsek standardní velikosti, trošku lehčího typu, s dobře nasazeným, ovšem do strany neseným, nekupírovaným uchem. V postoji je nesení ucha o něco malinko lepší. Bob Drofa je o rok mladší bratr ze stejného spojení. I u tohoto psa se projevila světlejší barva oka, pravděpodobně po otci. Má ideální parametry 33 na 33 cm a výbornou srst. Doporučován je na feny s okem 0, s perfektním uhlením končetin a nezatížené výskytem spádité zádi. Nedostatky v utváření zádi se vyskytly u jeho matky i dalších předků. Pes se výborně předvádí a dobře drží nekupírované ucho. Edy ze 4 chalup je na horní hranici výšky 36 cm a barvu oka má stupeň 2. Zde zapracovala matka, která taktéž okem 2 disponovala, a přidala se i otec Charlieho z Habří, Felix Fakes, který měl oko 1. Výsledek násobeného nedostatku vidíte sami. Jinak jde o psa kompaktního s dobrou stavbou těla, ale jak si všimnete, překlápí ocásek, má spáditou záď a strmější úhlení zadních končetin s úzkými chody. Momentálně ukazuje tmavý hřbet. Šampion Afriky Aristides Reingau of Moldau je pejsek importovaný k nám z Jihoafrické republiky. Sami vidíte jinou mechaniku pohybu, motoricky naprosto perfektní, i na naše poměry nezvyklý, ovšem elegantní typ. Do našeho chovu by mohl vnést perfektní uhlení končetin, vynikající rozsah pohybu i práci všech končetin. Jeho nedostatkem z našeho pohledu je zaječí ocásek a krátká rovná záď. Doporučován je na feny plnochrupé s dobrou barvou i strukturou srsti a střední velikosti.